Ohro mě na větvi teda. Kdo to byl? Vavra. Zas musím vydělávat. Ten důl jsem koupil za šiling, zlato v něm dělá cililink, ty jsi tak svěží. Vidí vás tam teďka pět, ne? To bych jela s Patrikem Krenatě sama. Já vás nahodím. Danuško, udělej mi nějaký papu. Nazdár. To je dost. Ty si taky myslíš, že jsem na natahování, ne? Teď jsem ti volal před hodinou. Poslouchal jsem muziku. Muziku. Hele, potřebuji tvýho meďoura, abych se mohl oťuknout toho Dvořáka. Vždycky jsem říkal, je to hůl. Člověče, mě se... Líp. Tak si tady pro mě, za mě zpívej. Já taky. Já jsem všech rozdržitých král. Já svoji záhadnou lásku Hele, můžeš mě říct, kde se ten člověk vypíná? Jaký člověk? Ten, co ti tady pořád naříká. Kája. No. To je hlas, co? Hele, jak praví disk jockey Skalka. Call him Lightning. Říkáme mu jednička. Hele, zavřeš dveře, on to nechá, vypne se sám. Víš, já jsem strašně rád, že jsem se celou cestu nemusel dívat na televizi. No tak ta se zapne, jak se setmí. Ty jsi to neznal. Pro podvody s blokovými poukázkami a cizími.